16% za 17,90. A Purina One granule pro kočky jen za 99,90. Byla přesně podlého kuse. Bonusový VIP týden online shop CZ. Kupte za VIP. Dobrý den. Ať už pojedete k moři nebo na chatu, v auto SV vypořídíte spolehlivý vůz. Vyberte si třeba z nabídky rodinných vozů za skvělé ceny. Tak to vás taky upozorním, že jste byli taky celou dobu nahrávání a pořád jste. Ale vy jste na to zvyklí, jste tak. Z nedokáku tě žádný cigaretový kávěrost. Vraťme to, co se stalo překvapení, když se dáte tam. Mám. Máte doplatky? To asi nemám. Ale ve firemní vozidlo a tam je to uhrazené určitě. Máte telefon za sama? Mám. Když se podíváte na Edán, co jsme No. Tady. Já si pamatuju. Máte to rozbitý, pánové. To se podívejte. Jo, to vám to paní Alena asi koupila. Prosím. Pěkný šmejt, že vám to paní Alena koupila asi pěkný šmejt. Jo. No. Na se to všechno. Pěkný den. Taky, naschle.